Kdyby něco, tak nemám žádné důkazy. Na co? Ty tím to nerozbiješ, když jim Tady máte někdo 5 korunů, ale já možná mám. Počkej. Na co? Jo, mám to. Co to bere? Ale ty tak radši budák. Mám 10 gigačkou. Počkej, já mám možná budák. Ne, do toho nejde, vole. Do 10 gigačka nejde, vole. Ty vole, nemám. Až to tam hraje Ingrid, vole. To je jedno. Pojď to tam. Tak traktůrek nebude. Ale bude. Tak to se nepočuj to. Ne, A furt nic jako. ale... Šaru na vás, vole, vy jste na piču rodičování. Kurva, na to motorku mi neumíte, vole. Šaru na vás, vole. Sereme na to. Mám to, co ne?